Cestovat za dalším oceněným budeme doslova v čase i prostoru. V Olomouckém kraji se nachází druhý největší hradní komplex v České republice. Hrad Helštýn. Památka z počátku 14. století v sobě skrývá renesanční palác, jehož torzo bylo pro návštěvníky v roce 2014 uzavřeno. Vlastník objektu se proto rozhodl provést statické zajištění hradního paláce a současně i jeho zastřešení. Cílem autorů rekonstrukce bylo nejen splnění těchto podmínek, ale také přiblížení historického vývoje stavby budoucím návštěvníkům. Pro nová schodiště a lávky byl vybrán materiál Corten, který umožňuje řízenou korozi, jež se postupně stabilizuje a čistě tak zapadá do historické linky. V neposlední řadě je výsledkem také přiblížení moderní architektury široké veřejnosti.